Celý. Tak, takže prostě čau lidi, tady to je mumifikace. Takže musíte si udělat tady to jablíčko, krásný s obličejem. To já vám pak řeknu postup, takže to dáme do sklenice. Je to ve sklenici. Teď to zasypáme. Se solí a sodou. Takže. Zasypete to tak, že si uděláte sodu a sůl. Tady takhle bude stačit třeba tady ta sůl. Pak třeba tady ta soda. Pak třeba nějaký, nevím, med třeba od medu. Hrnek, miska, žíce a jablko. Tady ten nový, tady ten mumifikace. Jsem nestihl udělat úvod, takže jdeme na to, takže já tam nejdu vidět, to nevadí, takže já dáme už dozadu. Tak i to zasypeme, dáme si. Tak, musíš to celý zasypat. A celý to zasypeme. Tak a nakonec nám to úplně celý zhnědne. Dobré, mňamka, tomu říkám mňamka. Tak. Krása. Tady ten nový video z roku 2023. Doufám, že jste si užili minulý rok. Dejte mi odběr. A lajčík, hezký. Tak. Tady je novýho z mobilu. Jsem stal nový mobil. Tak, ještě tam jde vidět. Se cítím jak kuchař normálně. Tak. Jak? Poslední. Musí to být celý zasypaný. Celý, takže ještě celý, dáme, celý, ještě. Ještě dáme. Zkusíme půl. Takže půl teď, to, sody. Teď to zase stopneme a my se vám ozvem. No takže už jsme tady, dali jsme si půlku soli, půlku jedné sody. Potřebujete sody strašně hodně. Takže promícháme to. Jako mixer. Pozor. Když vaříš dort, kámo. Doufám, že se na tato video kouká Vader i tebe. Ať se to taky doma udělá. Je, počkej, já vám to ještě stopnu na chvilku, pak se dobrý, už jsem zase tady, no. Takže mícháme. Ský, jako zdejně Polreich. Zamícháme to. Krásně. Krásně. Tak, teď to tam dáme, takže. Vemte, já si to radši podržím, aby mi to nevy... Nasypeme to, tak, ale krásně, je. Tak to, tak. Tak, až naplný. Jak. Ještě tam máme. Krásně, tak. Nádherně, dejte mi lajky a odběry. Ještě to tam, ještě tam potřebujeme mít. Dejte odběr na kanál Drsná maminka. Kdo si to celý, i s tou miskou. Kdo si to teď celý. Musíme jako profesionál. No. Tak. Tak, musíš to zavřít. Počkat. Teď to zavřeme jako profesionálové. A takhle za tři minuty. A za dva, za tři dny se musí vyměnit. Za dva, za tři dny se musí vyměnit. A jestli mi to schvěje. Takže ve čtvrtek, pátek, v sobotu vyměníme. Ano. Tady jak to říká drsná maminka. Tak, no doufám, že vám tohle video líbilo. Pak uděláme video možná z nějakých her. No doufám, že se vám bylo no a příště uvidíš, ano, jak příště, to bude vypadat. A příště uvidíte, jak tady ta kopule bude vypadat. Za týden. Takže jako, zdar lidi, dejte lajky, jo, odběry. Ten zvoneček by se tam hodil a napiš hezký komentář. Tak jo, dejte mi lajky a zdar!